jsem si to jako neuvědomoval každý den, jakože třeba za měsíc nemusím mít. Je to právě to, že to slovo máma se objevuje pořád všude. Člověk to jako přirozeně naskakuje pořád. Mě to mrzí každý den, že mu nemůžu zavolat, že nemůžu teď konečně zajít na pivo a nemůžeme probrat život, zanadávat na politiku a tak, no.